vítám u 24. Vlogmas. Tenhle vlogmas, tohle video je poslední tohohle roku. Já jsem si teda myslela, nebo můj plán byl, že bych ještě nějaký videa natáčela, že bych možná zvládla i těch 31. Ale myslím si, že člověk by měl odejít ve správnou dobu. Takže já to určitě ukončuju tady tímhle tím 24. vlogmas videem. A tohleto video nebude nic jiného, než samozřejmě poděkování a popřání vám krásných Vánoc. Strávili jste se mnou 24 dnů, pokud jste viděli každý video. Já jsem za to samozřejmě hrozně ráda, pokud jste videa sledovali. Děkuju za každý váš komentář, zprávu, kterou jste mi psali, a jakoukoliv podporu a těšení se na to, že vlogmas budou. Protože letos to bylo opravdu náročný, ale já si rozhodně nechci stěžovat, protože jsem ráda, že ty videa vyšly, že jsem každý den opravdu to video vydala, ať už to bylo hnedka ráno, nebo až někdy později odpoledne, ale vždycky bylo. A já doufám, že se vám ty videa líbily. Snažila jsem se, aby byly pestrý, aby byly různorodý, aby to nebylo furt to stejný. A doufám, že chápete, že nejsem schopná točit jako klasický vlogy, protože to bych musela být jedině opravdu doma a nedělat nic jiného. Ale musím to samozřejmě skloubit s prací a dalšíma jinýma povinnostma a radostma. Takže veliké díky vám, co jste sledovali, co jste nechávali komentáře, infa a tedy. Jsem za to velice ráda. Doufám, že pokud to tak vydrží, že by příští rok vlogmas mohly být opět a že to bude zase něco trochu jiného. No a já vám přeju samozřejmě krásný, pohodový Vánoce. Užijte si ten dnešní den s rodinou, s přáteli a hlavně v pohodě a v klídku. A ať už dostanete cokoliv, tak hlavně, že jste společně a užíváte si tohle tu krásnou chvíli. A podle mě ten nejkouzelnější den, který vůbec za ten celý rok existuje, protože podle mě Vánoce jsou ty nejhezčí svátky celého roku a člověk by si je měl naplno užít a vychutnat, a probumbat případně a mít třeba pak i tu radost z těch dárků, který dostanete pod stromeček. Takže ještě jednou obrovské díky za podporu a za všechno tady na YouTube nebo na Instagramu a vy se mějte krásně. Uvidíme se v novém roce. Ahoj.